Zdravíčko, dámy a pánové, vítám vás všichni zpět u mého let's play. Nacházím se v prekérní situaci uvnitř budovy plné hodně silných nepřátel. Sice to jsou banditi, víceméně, nic speciálního, ale zatraceně silní. Protože tam probíhá nějaká hádka. A teď, když mám chviličku klidu, a oni vyčkávají stejně jako já, tak si myslím, že by stálo za to investovat ty body, které mám. A sice krvák, kterého jsem chtěl použít už dříve. Jakoby dříve ve Falloutech ten krvák, ten perk, jakoby způsoboval jenom to, že prostě ti nepřátelé umírali prostě brutálnějším způsobem, když jste je zabili. Pokud si dobře vzpomínám, kdežto ve 4 k tomu přidali navíc ještě jednu celkem podstatnou věc, a sice to, že jakoby ještě navíc máte 5% poškození. A prostě 5% bonus je jako podle mě celkem dost. A za jeden bod si myslím, že se to vyplatí, už jenom kvůli tomu. Takže jeden teda potvrdím. 10%. Zajímavé. No, každopádně jeden bod stačí, abychom měli aspoň těch 5% jednorázově. Potom jsem chtěl ještě... Možná medika, anebo... Teď se mi to nějak zaseklo, aha ne, protože já jsem omylem už jakoby zaklikl nějaký buď medika, který jakoby zdvojnásobí účinky steampacků a radwayů, protože už teďka v poslední době mi ty steampacky přidávají jenom maličký ždíbínek života. A nebo ten awareness, že mi to jakoby ukáže ve vodcu, když budu střílet přes vodce, mi to ukáže jakoby, která část těla je jakoby náchylná na poškození, třeba má tam ten člověk nějakou slabinu nebo ta nestvůra, že to se taky hodí. A ten Rifleman je taky super, ale už mám jenom 2 body, což je průser. Každopádně další věc, kterou potřebuji, je ten hacker, abych mohl odemykat ty master terminály, protože můžu kdykoliv na nějaký narazit. Takže to si dám taky. A asi ten medic. Aspoň jeden bod. No, jakoby se mi to z 20 na 40% zvedne, takže fajn. A to bychom měli, body investovány, udělal jsem chybu, protože jsem investoval všechny, vždycky jsem si nechával jeden do zásoby, kdybych náhodou potřeboval, teď jsem bohužel... Tak. Nic. Už má jenom poslední ždivínek života. Dobrá, o jednoho méně. Byl to sneak attack. Ztratili pojem o tom, kde se nacházím. Stále je to sneak attack. Nick, doufám, že zůstane tam, kde je. Tam byla další střílna. Zatím nikde nikdo nevyčuhuje. Tam je ten legendární, ale nějak mi ho to zobrazilo i skrz podlahu. Potřeboval bych se podívat, kudy se tam dá dostat nahoru. Útočný pes. Už není tak docela útočný. Kudy? Nikde tu nevidím žádné... A už vidím. Mina. A mám tě. Už nejsi... Super. Na. Tak, pojď hopu. Nevím, jestli zrovna hlava je to citlivé místo, ale zdá se, že jsem ho poškodil relativně pěkně. A zneškodnil jsem ho relativně pěkně. Au. Fů. Mě by zajímalo, jedna věc totiž, které jsem si nevšiml mezi těmi perky, je, jestli tam je nějaký perk, který by zvyšoval poškození s energozbraněma. Nebo jestli prostě všechny ty energozbraně jsou rozděleny taky jako asi v podstatě. Protože dříve ve Falloutech byly jakoby zvlášť energozbraně jakoby na vylepšení toho skillu se zacházení s nimi. A tady je to možná rozděleno jakoby do těch základních tříd, že bez ohledu na to, jaký je to typ zbraně, nebo co se týče nábojů, tak prostě puška, pistol, automatická zbraň a podobně. Takže možná tak, protože... A nebo jsem slepý. To je tak... jasně. Takže Master Lock jsem odemkl na první pokus, úplně v pohodě. Samozřejmě náhodou. A teďka ten začátečnický. U něho strávím 100 let. Tady máme pastičku, není tady mina ovšem. Kam mě to povede? Kam mě to povede? Valí se tady všude drogy, ale nechci momentálně. Nepoužívám Stealthblade, ale díky, že jsi mi na to upozornila, protože opravdu bych ho měl začít používat. Mám jich milion a nepoužívám je, ale teď otázka, kde jsou, že? Stealthboje. Poznámky v Aidu, oni byli v Aidu, ale tady už určitě nejsou. Že bych je všechny dal pryč? Ne, nemyslím si. V explozívech to těžko bude. No, zkusím se podívat tady. Protože mám pocit, že opravdu byli F8, ačkoliv je to divné, ale... Nebo v myslenost byli. Tak... nevadí, nepoužiju stealth boj. Ve šrotu to určitě nebylo, v modech to určitě taky nebylo. Takže nevadí. Budu se muset obejít ve stealthu. Je tady další mina, takže... Opla. Tady jsou schody. A past, au. Mina číslo 10. Wow, já jsem se netrefila, aha. Oni jsou všichni víceméně tam zahnízdění. To nebyl ani sneak attack a zabití na jednu ránu. Překvapivě. Vypneme rádio. Tak, teď už jsem na stejné úrovni jako oni. Safe. Teď už není cesty zpět. Fallout je super, ten samozřejmě vemu. Jet je spíš ten, který moc nepoužívám. V té základní verzi alespoň teda. Wonderglue? Není to Wonderglue? Ne. To je dětská lahev, sakra. Medix je taky fajn. Špinavou vodu nechci. Teď bohužel už ta nosnost moje je špatná, takže nebudu brát můj oblíbený předmět. Tady projdu relativně v pohodě asi. Stále nikdo... už tady máme machine gun turret. Wow. Na chvíli se mi tam ukázalo, že mám 0% šanci zásahu, nevím proč. Co jsem udělal. Špatně, ale... Nevím, já nic necítím, kámo, takže jestli něco cítíš... Cítí vůbec syntové? Asi jo. Je to tady obří teda. Jako vždy. Tuhle větu už jsem asi pronesl 1000krát. A mám tě, kámo. 61. 91. Zase ta levá ruka. Počkat. To je torzo 63. Levá ruka je 91. Kritický zasah. Yes. Zase, že mu to příliš nevadilo. Granát. Jak to mi nefunguje steampack? Já nemám steampacky, to si děláte prdel. Mám 78. Tak to nevím, proč mi nefungujou. Legendární bestie. Tak pojďme na hlavu. A pojďme zdrhnout trošku. Aha, na hajzl. Tak to jsem si nevybral zrovna dobré místo. On měl stejný nápad jako já. A teď zmutovala. Ne, na tyhle zbraně ten voz je špatný. A už je tady i katy. OK. Budu muset něco vymyslet. 8. Wow, celkem jsem jí dost poškodil výrazně. A granát letí, samozřejmě. A zase ve stejný okamžik, když jsem ho chtěl použít já. Tak holka. Už jsem myslel, že jí mám. Bohužel nedostatek nábojů. No. Do píče, ne. Další hra, kterou budu hrát, nebude mít granáty. To slovo, ta hra prostě nebude znát, protože ty granáty ve Falloutu 4 to je něco neskutečného, nechutného, to jsem v žádné hře nezažil něco takového. Každý nepřítel má tisíce granátů po kapsách a nedělají nic jiného, že vrhají jeden za druhým. Ta hra by se myslím mohla přejmenovat, protože to je opravdu šílené, ty granáty. Celou hru se s tím potýkám a je to neskutečné, Tohle je opravdu jediná věc, která mi fakt chybět z Falloutu nebude, a to jsou ty granáty. To věřte, že fakt ne. Tak, Katy, pojď. Granát, jako první. Super, nevšiml jsem si, že nemám nabito. Další granát. Takže tam jsou ti veteráni. Teď zmutovala ta bestie. Další granát. Jejich granáty mají neskutečný dosah, teda bych pravdu řekl. To snad není možné, jako já mám smůlu. Zase, když mám milimetr zdraví, tak prostě mi dojdou náboje. A máš ty mrcho. Granát. Nemám žádné zdraví. Hlavu, já chci mířit na hlavu. 84. A povedlo se, naštěstí. Nemusím to už sledovat, díky. Obrat tě o nic nechci, chci si nabít. Tebe chci obrat o něco. To je ta legendární a už hází granát zase, hází do prdele granát. Skapej, prosím tě, skapej. Zdraví, steampack. A já jsem si říkal, že mám tolik steampacků, že do konce hry absolutně nebudu mít problém s tím, že by mi vydrželi. A ty vole, já na jednom místě spotřebuji jich snad 60. Ten si mě oběhl z druhé strany, tak já teď udělám to samé. Nevím, jestli na tohle straně někdo zůstal. To ta střela šla ze spodu snad. To tak vypadalo. Niku, na. Nevím, jestli seš mi kušitku nebo ne. Nevím, co jsem sebral. Něco jsem sebral, nějaký klíč Poseidon, klíč, au. Hajzlové, nenechaj mě ani obrat mrtvolu. Musím si zapamatovat, kde jsem koho zabil, protože tady je ta legendární, jo. Kritické zásahy jakoby mají dvojité poškození a ten kritický metr, abyste ten kritický zásah mohli použít, se naplňuje o 15% rychleji. Není špatná, ale už ne... Jo, unesu. Tak to je překvapivé. Nikde, tady... Spíš kde ty jsi zmizel, kámo? A už tě vidím, hochu. Uf, na vteřinu jsem si myslel, že má v ruce raketomet. A měl jenom tu útočnou pušku. Uf, ty vole, já jsem to přežil. Já jsem to přežil, nevím jak. Teda přežil, nepřežil, no zabili mě, takže se to asi nepočítá. Jako žádný úspěch. Takže beru zpět, no. Co se dá dělat? Fuh, ale aspoň na podruhé, když už nic. Protože jsem si opravdu myslel, že odsud se nedostanu. A nakonec zdá se, že možná ano. Je to ovšem bludiště, takže... Střecha, které už mám klíč, fajn. Teda možná, že je to střecha, možná, že ne. Ale tady to není zdaleka vše, co potřebuju projít, takže... Než půjdu někam do sklepení nebo na střechu, tak ještě je to potřeba tady projít. A nechci R, chci nabít. Já taky ne. Časopis, yes, yes, Tesla Science. Energozbraně permanentně způsobí o 5% kritického poškození více. To je škoda, myslím, že 5% obecně. 5%. Bobblehead! Yes! Endurance, bobblehead, výdrže, super. O 1. Super, super, super. To je pěkně dlouho, co jsem naposledy našel nějaký bobblehead. Tak to mám radost. A ještě zrovna takový dobrý. Nic zajímavého ovšem. Křeslo. To je trůn v podstatě. Takže samozřejmě musím posadit na trůn. Jak se mi sedí na trůně? Skvěle. Co říkáš, Niku? Jsem král téhle továrny. OK. Nevím, jestli jste byli OK. A i kdybyste byli OK, tak teď už OK nejste. Teď jste totiž mrtví. Všichni do jednoho. 556 náboje z těch střílence mi hodí, protože... Potřebuju do těch útočných pušek, většina z nich je teda 556. No, to je možné, že hlídali něco sakra cenného, ale vzhledem k tomu, jak velké je to bludiště, tak mám takový divný pocit, že tady polovinu věcí nenajdu a nebudu vědět, kde jsem co proskoumal a co ne. Nahoře jsem byl, tady jsem sešel dolů. Tady jsem říkal, že... aha, tak tady jsem nebyl. Ale myslím, že tady nic tak extra cenného nebude. To určitě ne. Tady nebude totiž vůbec nic cenného. A můžu jít zase zpátky. A uložit. Takže teď tady, tímto směrem. Tady jsem vše prohledal. Tady teda taky. Víceméně. To jsou ty hajzdíky, tady jsem bojoval. Tady jsem prošel, ano, tady jsme bojovali taky. Z té mrtvoly už nechci nic a tady se vlastně dostáváme zase jakoby zpět. Takže teď je jedna možnost. Ty to podzemí, anebo tady nahoru. Takže když už jsme tady, tak se vydám tady nahoru. Ale je to jenom střecha, já myslím, že tam jako teoreticky se třeba přes střechu bude dát dostat někam jinam. nebo nevím, jestli to tady dali vyloženě, jenom abyste měli jakoby rychlejší přístup k tomu se dostat pryč z té továrny, když už tady celou prošli. Do prdele. Tak s tím jsem jaksi nepočítal. Jestli tady vyhodí granát. Tak to jsem vlezl do pěkné šlamastiky. Niku, tvoje poznámky je geniální. Nemyslím si, že jsme sami. Něco mi říká, že nejsme sami. Fakt ne. Týpek se tady zjevil přímo přede mnou a o sekundu později byl mrtvý. Tak, aha, Niku, kde jsi? Zrovna, když ho potřebuji, tak zase samozřejmě nebudu moc najít. Pojď sem, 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 říkám. Ne, terminál, ne, do prdele. A tak podívat se můžu. Dveře offline, to bude všechno offline, že? No, já budu muset tu pumpu nějak jakoby vyřešit v tom podzemí asi. Ježiši, to je taky další geniální věc na tom Falloutu, to je šílenost, ti společníci. V určitých ohledech. Tak, kámo, poneseš... Co poneseš? Raketomet je sice těžký, ale měl bych ho mít u sebe pro všechny případy. Poneseš tohle? Poneseš... Já nevím... Tohle... A... Tesinu pěst poneseš hlavně. To je nejdůležitější a nejtěžší věc, co mám. To nevím, proč jsem sebral jeho na prodání možná. Ono je to fakt lepší. A ještě když ho vymoduju, tak to bude super parádička. Ale... Zvyšuje rychlost o 10%, to není až tak nutné úplně. Náboje, zbytek si nechej. Pejsek, nechci. Co chci ovšem je zbraň do ruky. Tak a musím po pořádku, protože se ztratím. Vyšel jsem tudy. Tady je mrtvola další. Paráda. Tady máme takový menší výhled. Na vteřinku jsem si myslel, že to je ta mina. Jak pípá, no to byl svrček. Dovnitř se potřebuji podívat do těch... Piboj. Rozsvítit. Medic s tím pak. Nechci. Náboje, ano, prosím, děkuji. Kam se dá ještě jít? Dá se projít, zdá se někam tam, ale co mě tam čeká, anemine, nevím. Dá se si jít i dolů. No a to je v podstatě vše. Takže... Meteoreticky teď zbývá dostat se do toho podzemí. Do toho podzemí třeba se dostat. A tam se šlo vydat, tudy. Počkat, šlo se tam... Byl zvenku ten přístup, nebo vevnitř? On byl vevnitř, on byl tady po levé straně, když vejdete dovnitř, myslím. Jo, na 99% to tak bylo. Tak. Jo, tady přímo rovnou dokonce. Teď zjistím, že to je zamčené, že se tam nedá dostat. Není to zamčené, ale další loading screen opět. Dlouho už žádný nebyl, že? Intruder, identify yourself. Je tady nějaký protektron. Ne, a jsou tady majlurkové. Do prdele. To jsem si mohl myslet. Už po nás jdou. Ty krysy. Myrlurk, Razorclaw, to jsou nějaké special verze. Do prdele. Tak tohle nepřežiju, safe. Kde pobíhají? Ne, nevidím. Slyším. A rozhlasitě. To je normální Myrlurk. Kde zmizel ten protektron? Uf. Tady spousta mrtvol. Safe. Začátečnický safe a strávím už hodinu. Zlomím na něm 10 pak klíčů, jako vždy. Mně připadá, že ten sweet spot. Říká se tomu sweet spot, myslím, že jo. Pro ty začátečnické zámky je v podstatě skoro totožný jako pro ty master zámky nejtěžší. A jestli je tam rozdíl, tak možná milimetr. Hráčky, nechci. Duct tape ovšem ano. Hoši, kde jste? Tady jste vy bestie. Tak ty plaveš tady takhle hezky, jo? Se potápíš. Granátí tam teda asi nehodím. Si myslím, že to budu muset asi odčerpat tu vodu. Jako už dříve v některé z těch továren. Co je tohle? Protektoron číslo 1000? Au. Aha. Díky, Niku. Tak přece jenom si k užitku. Někde je tu protektor, ale ten bude podle mě nahoře. Já myslím ten 8 protektor. Já nevím, jestli oni mají možnost dostat se nahoru nebo ne. Takže nevím. Tak asi mají. Ale nevím, jestli mám očekávat, že se na mě každou chvíli vrhnou, nebo ne. Killclaw a je... To prdele, to bude ještě horší. On se schovává a vyleze až když tam budu dole. A pak mě rozseká na sračky. Takže kde byla ta cesta dolů? Tady byla. No, je na čase si to uložit hlavně taky. Je na čase se nadopovat pořádně drogama, když už je mám, že ano. Buffjet, jo. Amedix. Jako vždy. Ne, Buffjet jsem nechtěl. A tak nevadí, no. Odemknout se to nedá bez terminálu, takže pomocí terminálu. Shut 2. Takže to může být aur, teoreticky ne. Tak. Yes. Čím je opět. Je to od Katy? Je to od Katy. Ti zatracení Myrlurkové spustili bezpečnostní systém. Použijte přístup přes střechu. Katy. A já jsem spustil bezpečnostní systém uprostřed. Otevřít. Jedna bestie, wow, ten vypadá. Já mu nedělám žádné poškození. Viděli jste to? Nebo jste to neviděli? Protože já jsem to viděl a... Tak asi jsem střílel opravdu do té krusty a jsem v prdeli. Jsem v prdeli, protože mě tady zasekl. OK. Niku, bojuj. Já jsem on opravdu jak šel, tak byl předkloněný, já jsem mu střílel do toho brnění v uvozovkách. A tady ten má to brnění asi opravdu šíleně silné. nožičky dostaneš? Do hlavičky? No to rzíčka. Já jsem měl kritický zásah a nevyužil jsem ho. Byla chyba zásadní. Teď jsem střílel asi do té mrtvoly. Aha, zase, že nikde nemá náboje. Má náboje. Rychle, torzo. A kritický zásah. Možná jsem ho vyplýtval zbytečně. Ale to už nemusím řešit. Stalo se. Tak, duct tape, super. Ještě něco? No pojď. Těch odplavů je tady hodně. Jsem utekl pazouru místo toho, co jsem chtěl. Zase používám špatnou zbraň na to, kde se nacházím. Kde seš? Ty jsi mrtvý? Jsi živý, kámo. Každopádně asi ještě než se odteleportuju do institutu, tak budu muset nakoupit tuny nábojů do 10 a tuny nábojů do 56. A pro sniperku ještě taky. Je vás tady víc, ale ty jsi jenom základní, frajer. Tebe sejmu i přes to brnění. Tvé kolegy bych jen tak nesundal přes to. Nemáš nic, co bych chtěl, ale... Za to tyhle vejce. Bastardi malí. Odolní. Děláš si srandu? Co to je? To je nějaký bug. To mi neříkejte, že 1000 ranama, jasně, některýma jsem se třeba netrefil. Aha. Zkusím přes voc, no. Jo, voc to vyřeší. Jako minimálně párkrát jsem se trefil a mu to neubilo ani o kousek, pořád měl tam jenom tu čárku jednu. Nechci tvoje maso, ty. Mají ti malí něco? Nemají něco. Nemají nic. Já budu potřebovat najít nějaký terminál, kterým odčerpám tu vodu. A budu moc zkoumat dál, tudy jsem přišel, já debil. Takže potřebuji tímto směrem dál. Plavat se mi fakt nechce. Terminále. Kde jsi? Steampack. Ne. No. Tak ani voc nepomáhá. Někteří jsou prostě nesmrtelní. Neříkej mi, že tě nesejmu. No vida. Nechci nabíjet. No. Dobře. Bludiště do bludiště. Tady je to ovšem OK, takže můžu pokračovat tady. Razor claw, to je otázka. Zdá se mi to, že to byla mírně slabší verze těch killclawů, ale... Možná se pletu, ale co je problém? Že tu stále nevidím nikde nic, čím bych odčerpal. Já vím, ale mám dost radovejů. Takže budu muset. Ale tady asi nic nezjistím. Ani nenajdu. Nikde nic. Kde jsem něco vynechal? Tady nahoře jsem byl? A tady nahoře jsem sice nebyl, ale ani tam nemusím, protože tam nic není. No dámy a pánové, pro tento díl to bude vše. Já vám zatím mnohokrát děkuji za pozornost, nevím, proč mi nejde vytasit zbraň. Z nějakého mě neznámého důvodu. OK, už je to v pohodě. Jako ve vodě to asi nejde, ale já jsem předtím už stál normálně na nohou a nešlo to. No, každopádně, loučím se. Mějte se hezky a brzy zase na viděnou, naslyšenou.